mu 490, může vědět. Mě 490. Prosím tě, na Silvestra bude mít 490, toho opijeme. Já jsem neměl odmítat práci na neděli asi. Proč? Protože nebudu mít dost peněz na Silvestra, nebo spíš po Silvestru nebudu mít dost peněz. Po Silvestru mi se líbil Matouš. To bylo před Vánocema nějaká pijatika, která nebyla vůbec plánovaná, Matouš měl příšerný účet. A on, no, já měl koupit tátovi dárek a mi tak mu dej ten účet. Nějaký Matouš sám říkal, že mu ho poskytne. Paragon místo dárku, tak tatíku, no, tady jsem propila si 7. Táto, tady jsem ti propil dárek. A myslím, že by to bylo taky neočekávání. Za rok to udělám. Alenko CS film a tam takový porno a já tady s těma sama. No lidový se ubrání. No. Těmhle mužům rozhodně. Já jo, to jsou děti, jako moje děti. Ale prosím vás. A oni úplně oba seděli. Chudák Matěj.